Gratulace k výhře 3-1 nad Baníkem. Jak utkání s Ostravou hodnotíte? Tak pro nás to jsou strašně důležitý 3 body, protože samozřejmě se v té tabulce nacházíme, kde se nacházíme, a není to pro nás, pro všechny, hlavně pro ty kluky, jednoduchý. Tak tohle by měla být zase nějaká spruha, obzvlášť po tom nepovedeném zápase v Pardubicích, kdy prostě první poločas vůbec nesne žádný měřítko. A dneska hlavně jsem rád, že jsme byli produktivní a vytvořili jsme si ještě další šance. Sice jsme si to zkomplikovali nešťastnou penaltou, ale jsme rádi za ty 3 body. Kluci to zpracovali, jak se má. Kdyby jsme měli najít nějaký zlomový okamžik toho zápasu, byl by to gol až na 3-1 vlastně v druhý půli? Tak určitě ten gol pomůže, jo? Protože on je rozdíl víc o 1 nebo o 2 góly. Což asi není nic nového, co tady říkám, ale určitým způsobem ty hráče uklidní a asi bychom chtěli moc, kdyby jsme dali další góly. Spíš jsem rád, že jsme nedostali gól ze hry, prostě dostali jsme gól jenom z penalty a ta organizace hry je slušná teďka. Sám jste zmínil, že ta pozice, kde se nacházíte, pořád není úplně optimální, tak je to dnešní vítězství o to cenější? Tak ceny je určitě, ale určitě bych to nepřeceňoval, protože s tolika bodama, co máme, se asi nikdo ještě nezachránil, takže máme další, myslím, že 3 zápasy na to, aby jsme ještě nějaký body přidali, a pokud se nám to povede v tom největším počtu, budeme spokojení, ale myslím si, že by nám to mělo pomoct. Sám jste zmínil, že minulý týden to nevyšlo ve východočeském derby. Byl tam hlavní problém teda v prvním poločase? Tak tam byl celkový problém v našem výkonu, který neměl absolutně žádný měřítko, co se týče ofenzivy. Proto jsme se rozhodli udělat nějaký změny a ty kluci to dneska celkem chytli. A nám nezbývá, než na ně působit tak, aby to byli schopni opakovat. Příští zápas vás čeká v Českých Budějovicích, tak bude to hlavně o tom navázat na výkon z dneška? Tak samozřejmě byli bychom rádi, kdybychom to navázali, ale každý zápas je jiný. Takže my do těch Budějovic musíme jet s tím, že budeme zase určitým způsobem pevný vzadu a hlavně nebezpečný dopředu, protože na můj vkus to mužstvo je prostě, si vytváří málo šancí. V dnešním zápase to bylo lepší. Díky moc, ať to vyjde. Děkujeme moc.